Já jsem se tedy rozhodl maturovat ze základu společenských věd, z anglického jazyka, z ruského jazyka a z českého jazyka a matematiky. Napětí stoupá, ale tak bereme to zatím pozitivně, snad to zvládneme. Tak jak už zmínil kolega, atmosféra by se dala krájet a tak já věřím, že my to zvládneme. To už se slavnostní akt blížil k samému závěru a byla řada na maturantech. Promluvil za ně David Hurák. Ke studiu řekl, že stálo za to. Pak poděkoval učitelům za jejich snahu a práci, rodičům za materiální podporu a za duchovní podporu paní Laděnce. V závěru vyjádřil naději, že každý si pro sebe zvolí tu nejlepší cestu a skončil slovy klasika, slovy Jana Vericha. A to, že kdo víno má a nepije, kdo hrozny má a nejde, kdo ženu má a nelíbá a zábavě se vyhýbá, na to vemte bič a hůl, to není člověk, to je hůl. Následoval potlesk a pak už všichni vycházeli z auly školy lehoncí skoro jako peříčka. Můžu říct, že bylo to složité, ale jsem rád, že to tak zdárně ukončil a jsem s tím spokojený. A doufám, že i tak dál bude pokračovat ve studiu úspěšně, jak doposavad. A přeju mu samozřejmě hodně štěstí v dalším studiu i v životě samozřejmě. A všem jeho spolužákům. Tak určitě je to úleva, přece jen člověk byl nervózní trošičku před tou maturitou, ale na druhou stranu 8 let byla dlouhá doba, i když člověk už to chtěl mít za sebou, tak najednou přijde nějaká nostalgie a my jsme měli, jak jsem říkal, i tam na tom předávání dobrou partu, tak mi to bude chybět samozřejmě, ale těším se dál na to, co bude. No.